Ahoj, já jsem Štěpán Hodač, zakladatel firmy I Love Humus. Můj příběh začíná v roce 2010, kdy jsem cestoval po Blízkém východě a v Izraeli jsem poprvé ochutnal humus. Následně jsem se rozhodl začít v Čechách vyrábět a proto tady teďka máme společnost I Love Humus, která vyrábí humus a kimči. Naší vizí je, že všichni jedí kvalitní a dobré jídlo. To znamená, že je to vyrobeno z primárních surovin, bez přidané chemie a bez jakýchkoliv konzervantů a pasterizace a dalších nešetrných záležitostí. Přejeme si, aby všichni jedli dobré a kvalitní jídlo. A tak se snažíme, abyste naše produkty měli vždy po ruce. Najdete v Albertu, Globusu, Tesku, Rohlíku, Košíku, Freshbeddingách, na Suku, ve Sklizenu, ale i ve Zdravých výživách po celé České republice. Přehled zdravých výživ a dalších prodejen, kde nás koupíte, najdete na webovkách ilovehumus.cz. Jinak, pokud jste se ještě nezamilovali do našeho kimči, tak se podívejte na ilovekimchi.cz, kde máme recepty, videa a vysvětlení, proč je kimči tak zdravé. Jinak máme taky fajn Facebook a Instagram, kam dáváme recepty, můžete sledovat náš příběh, akce a další fotky. Vězte, že nekupujete zajíce v pytli. Jsem manažerka výroby a kvality a dohlížím na kvalitu surovin a celou výrobu. Humus a kimči jsou bez konzervantů, jsou čistě přírodní. Máme nejvyšší certifikaci IFS Food, košer i vegan certifikát. Jsme I Love Humus a vaříme dobré jídlo se špetkou lásky. Čistě přírodní, bez konzervantů.